ambice ho zavedla do divočiny. Tento sympatický mladík pracuje pro redakci Chicago Tribune. Ale láska... Madam? Je úžasné, že budete psát o celé výpravě. Mu otevřela oči. Romantický příběh... Tahle Mexičanka ležela u řeky. Můj bože. O nemilosrdném americkém západě. Ne! Dívka z divočiny. V pondělí ve 20:15 na Joy Cinema.